znamená dlouhou cestou zabloudil, tak co kdyby si najednou prostě jako furt jel a teď si se jako rozhlížel si se. Nebo co když to natočíme úplně znova a uděláme to tak, že ty jako budeš prostě usínat, nebo se probereš a teď začneš koukat, kde seš. Když ty to umíš tak krásně hrát. A to ty zvládneš taky. To zvládneš tak taky. Já jako jedu, jo? Usínáš. No. Až mu blembák spadne. Dobrý, ale ten kuň furt jede, ale. Ne, jsem zastavil. Aha. To se zastaví pozadí za mnou, já se rozhlížím. Je takhle. No to bychom mohli. A co kdyby si se rozlížel při jedoucím koni? To by to? Na něm moc těch úkonů. Tak počkej, tak mi říkej, co mám dělat, jo? Já tak. budu dělat, co mi Tak počkej, jak já ti budu říkat, jo? Já se jako dosmívám, jo? Tak, už se nesmívám. Už nezměš. Tak. Usínej. O, spíš. Jsi palátnej, spíš. Tak. A jenom se probereš, furt jeď. Teďka koukáš, co se děje. Kde seš? Ano, to je ono. Kde to jsem? A teďka něco uvidíš. Teďka v dálce uvidíš. Já. Jo, ano. Dobrý. To je ono. To je ono. Tak. Martin je správný režisér, ten tě vede úplně. Já jsem včera viděl kousek klasky, jak jsem si vzpomněl. No. Tak, dobrý. A budu teda se rozlížet předtím, jo? No ještě vidíš tak 2 kroky. Tak, teď se rozlížej. Doprava. Doleva. Tak a vstoupni. Tak a zales. Tak, to je ono. To je ono. Nebyl tam vidět ten pásek, vy to? To je jedno, to bylo v pohodě. To v tom černém nebude vidět. A budu teda se rozlížet předtím, jo? No ještě vidíš tak 2 kroky. Tak, teď se rozlížej. Doprava. Doleva. Tak a vstoupni. Tak a zales. Tak, to je ono. To je ono. Nebyl tam vidět. Krásnou lavici. Má barvu jak trup. Jak je toto možné? Dáme to blíž k tomu. Tak. Znamený spoj. A nebo tak, je. Zýváš. Ale moment, tamhle, musíš si jenom kousíček níž. Ty jsi štibrý, já budu takové. Všichni zývají, jenom já ne, ty vole. Zamej nohy, to máš. Ať jsem No, a ulehni, odlož si štít, No, to je perfektní. meč a tak. A musíš se vejít ale na tu lavici, nesmíš být přes. Já dám nohy tam spíš, jo? No jasně no, to jo. Sívej. To je ono. Tak, pojď si tam štít. Akorát máš prstýnek, nevím, jestli ten měl. Když tak byl ženatej, no. To je ústra. Cože? Jsi si ustral, nebo co? Přirozené. Hele, a co kdyby si se... Lež. Ještě nějaké potřebu. Hej, že je to dřina, co? Tě brzdil těma gumovýma podrážkama. No, je ti to lepší. Já se boty tam vidět nebudou, jo? Podevři jedno oko, druhý oko. A ty bys si měl kouknout, co to je před dveřma, nebo ne? Jo, teď si uslyšel nějaký zvuky kolem. Perfektní. No, to už je mimo záběr. To by byl záběr. Teda už nepotřebujeme stolík. No, to už nepotřebujeme. Ne, takže tam se vyknem. Herci nemusí pracovat. Herci už mají odmakat. Tak říká Hony, teďka natočíme to, jak jsme říkali. Hele, tady někde je takhle, budeme to brát asi z boku. Máme tam nějaký z boku, asi máme. No. Takže takhle je bok těch Máme těch jako, dveře. Tady jsou takhle dveře. No, máme tak jako to Takhle. máme z perspektivy. Jako Takhle si nemáme to z šikmo. boku. Tak to nevadí, to tam nějak udělám. Tak já mám šikmo náběr, takže si představ, že ty musíš, jakoby... Můžu z téhle strany. No musíš. Já bych to udělal, no tak takhle máš tu budku, že jo, tady.
A my jsme to fotili tam z té strany. Já jsem to i tam z té strany natáčel. Že bychom to udělali tak, že ty jako takhle vyjdeš, podíváš se jako levo a pravo a nebo uvidíš na zemi, aby na tebe bylo vidět, že na něco zabostřeš. Chceš to přehánět, ty gesty. No, to bylo dobrý jako, to bylo dobrý. Nevím, jako. Tak ještě jednou. Zkusíme to ještě jednou. Nebuď tolik, Honzo, ty jsi hodně vohnutej a takhle. Já bych šla rovně, aby tohle bylo vidět. Jsi šlechtic. Ouska. Je zamčená, jo. Tak já jdu, jo. Ježíš, Ne. mečem se bojíš, ne? No jasně. Co To tam není je? mina, tenkrát ještě nebyly. Vůbec se nemohu bát. Tohle se ksichtem na kameru a odejdi nějak. No dobrý, můžeš jít. Takže ještě jednou, budu jakoby číst, budu něco říkat, jo, zvednu hlavu, budu to říkat tam Ano. a pak zase dám hlavu dolů. Ano, takhle, přesně jo. tak, přesně tak. No, takže teďka prosím tě takhle chvilku tady něco čtu, pak to povídám tamhletěm a zase to chvilku přečtu a zase jim to chvilku řeknu. A zkus třeba jako zahrozit, jako jak vyprávíš i dlouhou rukou. Jak Jako jako? pozor, jako nahoru si dej k hlavě. A to mám hrozit? No teda to jsou věci. To jsou věci, přátelé. Pojď, boudec. Tak, teďka hopsej. A ještě se otoč se, jestli tě jako někdo nestíhá. Koukej se, jestli náhodou je to, na druhou stranu. No, jasně, to víš, že jo. Za tebou jdou hutíka. Černej. Pacha, ne, vole. Ale to si celý šla. Dobrý, perfektní, super. Jenom ten vršek. Jako půjdete. Kam? Takhle, já bych to viděl tak asi, Jako takhle jdu, jo? No jakože je to těžký, jo? no, A ne, veš, nevohybej se, aby si byl za zeleným. jako běžte, ano, to je ono, Ale to je počkej, ono. on je menší. To nevadí, Honzo. Ale aby mohl Jo, níž, jo, aby bylo. jo. Takže mám jako jít. Pojďte víc doleva běžte trošku. A sem blíž k nám, ať tam není stín za váma. Dobrý, stačí. Tak, Jdu, jo. teď musíte jít jako, ano, perfektní. Teď, Není no, vidět Roxy. není. Dobrý, to jo, perfektní. Zkuste se otočit napravo. Tak, a teďka běžte. Ne, zpátky. Musíte být furt na místě. A zase jako jít. Tak, já vás si tam potom dám, Tu abyste bednu to... můžeš mít i vejš. A jak to uděláme teďka? Najednou se zastavíte. Teďka... A kousek dozadu už vychází z záběru. Tak. Dobrý. Teď bych tu trulu zastavíte. Ano, položíte ji dolů. Si protahuj. Tak, a teď se neukouknete, že tam někdo je. A utečete. To bylo boží. Jo, to je perfektní. To bude dobrý. Říkáš strašně ťuk. Tak jako stěžka bych to vypadal. No to No ty vole, nejsiš pribliněc. A hroste jako... No, ale jste musíte trochu dozadu. Jste moc záběru. Máš ten svetr. On není vidět v tom. Svetr není, jo. On ten svetr není vidět, on jak hrozí rykám. Jo. Trošku dopředu běžte. Tak, to je ono. A teďka Běží hroste. Tak, hroste, pořád hroste. No, to je ono. Hajzle, Hradnický. Perfektní, no. Už dost. Dobrý, no. Dobrý, perfektní. Tak, to je ono. Dobrý. Teď si sundej ten hábit. No? Prostě už přejde do toho. A teď mám majzlík. Jo. Tak. No. Ruce nebo kousky. Tak, to je ono. Jo. Dobrý. Šlap. Ne, to už je dobře. Teď už je takhle, aby to nebylo vidět. Tak on je
Přemýšlím, co máme ještě zavět. Jaký je tam kód? Máš tam kód? Tak tam dej nuly samý. Až 21 hlásej na zítra, ale chcaní.